Ahoj dámy a pánové, vítám vás u další epizody ze hry Soviet Republic u dalšího mého budování. Jak vidíte, máme aktuálně 1. března roku 1966. Já pokračuji v budování hlavní nebo nové vesnice, druhé vesnice Bystřice pod Kopečkem a dále pokračuji v budování nebo začínám budovat zde nějakou ropnou oblast. Už tady mám připravené pozemky na 4 ropné vrty. Vidíte, že už mám navezený i nějaký materiál, takže věřím, že tohle to půjde poměrně rychle. Také stavím dálnici, dokonce jedu z několika směrů, tady z jedné strany a tady jdu proti od pobřeží, takže i tohle to věřím, že půjde rychleji, že se to celé rozpohybuje. No a že tímhle s tím se celý tenhle ten můj region dostane trošku do zelených čísel. Já mám sice na kontě nějakých 134 tisíc, na druhou stranu už jsem si musel vzít půjčku, půjčil jsem si 150 tisíc na 3 roky, sazba, úroková sazba 3,15, což samozřejmě je určité penále, to samozřejmě jsou. Splátka, vidíte, 137 rublů denně, nějakých 4 tisíce měsíčně. Na to, že jsem si půjčil 150 tisíc, tak už vlastně mám o 17 tisíc méně. Na druhou stranu, já jsem aktuálně v situaci, kdy už si z ekonomického důvodu, nebo z ekonomického hlediska a z dlouhodobého hlediska mohu půjčku dovolit. Protože já ji mám, já to řeknu, jakoby krytou. Co tím myslím? No, myslím tím to, že já mám sice měsíční splátku nějaké 4 tisíce. Když se podíváme, tak já třeba minulý měsíc jsem byl v mínusu 9 tisíc. Nekupoval jsem žádné dopravní prostředky, takže opravdu čistě jenom z nějakého toho budování a tak dále jsem se dostal do mínusu 9 tisíc. Ale na druhou stranu, když se podíváme na produkci minulý měsíc, tak jsem vyprodukoval ocel právě za těch 9 tisíc. Takže já ve své podstatě, kdyby šlo jo do úzkých a nestihl jsem postavit ty ropné oblasti, nestihl jsem začít těžit ropu a začít na ní trošku vydělávat, než vlastně mi dojdou peníze, tak můžu třeba 1-2 měsíce můžu začít prodávat ocel a chvilku vlastně přežiji na tom, než dokážu potom zapojit ten ropný průmysl. Já jsem navíc tady také v trošku větší míře rozjel krejčovství, tedy zakázkové krejcovství. Dáme zakázkové krejcovství. Tak, tady máme zakázkové krejčovství. Takže i tady dochází už k tomu, že mám poměrně zisky. Na jednu stranu ano, na druhou stranu, když se koukneme na minulý měsíc, tak jsem prodal oblečení za 4 tisíce, nakoupil jsem látky za 5 tisíc, takže by se mohlo zdát, že jsem víceméně moc nevydělal. Na druhou stranu ale máme látky nakoupených 8 tun, oblečení, to jsem prodal 2 tuny, neboli tam mi vlastně ještě 2 tuny oblečení chybí, protože z jedné tuny nebo ze dvou tun látky já udělám jednu tunu oblečení. Samozřejmě k tomu prodeji dochází v tu chvíli, že já tady mám přiřazenou 138, která odveze vlastně látky a celá se naplní, nebo odveze oblečení a celá se v tu chvíli naplní látkami. Takže já aktuálně samozřejmě jsem zaplatil nějakých 5000 za látky, ale když se na to podíváme, tak mám vlastně plný sklad, a navíc mám ještě v autě 6 tun, takže mám aktuálně 13 tun látek. Jo, takže tam sice dá se říct, že jsem ten minulý měsíc byl na krejčovství tisícovku minus, ale i tohle si myslím, že se poměrně rychle vyřeší. A i tohle mi může přispět k tomu, že se začnu dostávat do nějakých zelených čísel. Super, budeme pokračovat tedy dál. Já budu pokračovat v budování téhle z té nové vesnice. Protože to je takový základ, když se podíváme, jak jsem na tom s ohledem na lidičky. Já měl trošku problém s tím, že jsem měl poměrně několik jakoby nevzdělaných lidí, měl jsem tady trošku problém s nevzdělanci, ale postavil jsem další školu. Aktuálně zde nemám žádné vysokoškolské pracovníky, což je teď poprvé po dlouhé době, co jsem na tu školu kliknul, jako zákon schválnosti, zrovna, když to chci ukázat. Ale mě se povedlo srazit počet těch nevzdělaných. Nevzdělaný pracovníci, 3 kilometry, tak vidíte, že jediný nevzdělaný pracovník mi svítí zde. Zde je jediný nevzdělaný pracovník,
Jinak všichni ostatní už jsou vzdělaní, nikde v žádném jiném baráku nemám nevzdělané pracovníky. A ještě někdy v listopadu jsem jich měl asi 55, když jsem si také rozsvítil tu statistiku, tak po těch jednotlivých domečkách jich bylo asi 55 nevzdělaných. Samozřejmě jedna tady vesnická škola a už je to zase v pohodě. Já mám ještě pár volných bytů tady. Tady je nějakých 27, tady už žádný. Tady žádný. Tohle je třeba, dejme tomu, funkce, která mě by se osobně líbila jako další funkce do hry. Kdyby tady v těch statistikách šlo zapnout přehled těch budov. Jo, nebo jestli to tu někde je, tak ale nevím, můžeme se kouknout tady, jestli to není, teď mě napadlo. Takže dáme budovy. Dáme jenom obytné budovy, kde máme obytný dům. Tak, tady jsou sice pracovníci, takže super. Ale není tu ten poměr. Takže tady samozřejmě by se nabízelo hned si ten dům pojmenovat, že si třeba do toho názvu toho domu, jo, dejme tomu třeba tenhle ten dům, já si můžu k němu něco napsat. Ale tady koukám, že je stejně 125 pracovníků. Tak to úplně nevím, proč je tady 125 pracovníků, že je jich tady 54. Takže teď úplně nevím, co tím je myšleno. Tady třeba jeden pracovník, tady je jeden pracovník, takže to sedí. 32, tady jich je 25. Jestli jsou k tomu, možná už to asi chápu, ono je to myšleno všechno, ale sice jsou to pracovníci, ale 54 a 32 je 86, 86 a 39 je 125. Jasně, takže tady se to sice jmenuje pracovníci, ale jsou to i děti, jsou to vlastně všichni lidé, které máte. Takže to neřeší ten problém, který jsem, nebo tu myšlenku, kterou jsem měl, ten statistický údaj, že bych si tady prostě rozsvítil, ještě zkusím tady, jestli to není, tady se jenom rozsvítí, která budova kde je, ale že by se mi tady rozsvítilo právě jako třeba 54/54, nebo 25/54, jo, stejně jako když si dám, já nevím, třeba teplotu, tak naskočí teplota, takže by nad tím naskočil tenhle ten údaj, jo, nebo u napětí. Takže to je taková věc, kterou bych možná trošičku přivítal. Jo, stejně jako třeba naskočí, že jo, kolik máte kde nějakých komodit, takže oblečení, kolik mám kde obilovin, kolik mám kde jídla a tak dále. Ono by se to občas opravdu hodilo potom u takových těch větších celků, kdy, nebo respektive u těchhle z těch vesniček, ono ve své podstatě potom se vám stejně už automaticky ty domy plní. Jo, ale spíš třeba i pro ty začátky, když já potřebuji vědět, kolik mám ještě volných bytů a jak moc musím samozřejmě chvátat s výstavbou téhle z té vesničky. Já se podívám, co mi staví tady k pracovníci. Staví tady hospodu, nebo tuhle tu kantínu. Tam je problém u tohoto módu, a já už jsem ho sem měl umístěný, takže já už to nechám, že na výstavbu nepodporuje žádnou techniku. Takže ta stavba opravdu trvá déle. Kdyby tady byl jeřáb, trvala by prostě řádově třeba 50-60% rychleji. Nemám to tedy, abych řekl pravdu, přesně spočítaný, jaký jakoby procentuální vliv na rychlost té výstavby má jeřáb. To nemám spočítaný, to se přiznám, to jsem nezjišťoval. Tady mám konečně dokončenou nějakou polikliniku, mám tady dokončenou školu, mám tady dokončené nějaké tělocvičnu, sportovní hřiště, domy. Zde bude ještě výměník tepla, protože samozřejmě i přesto, že jsou tu domy, které mají třeba většinou svůj vlastní topný systém, tak jak vidíte, ne všechny. Poznáte to podle toho, že dům, který má vlastní topný systém, vlastní kotel, tak tam nemá umístěný tady ten teploměr. Dům, který potřebuje ústřední vytápění, má umístěn v tom přehledu, objevuje se tam vlastně tady ten indikátor toho teploměru. Další, jak to zjistíte, je, když si tady kliknete vlastně na teplotu, tak dům, který potřebuje ústřední vytápění, vám zobrazí teplotu. Dům, který ústřední, nebo budova, která ústřední vytápění nepotřebuje, vám teplotu vlastně nezobrazuje. Takže tohle to jsou dvě takové možnosti, jak můžete zjistit, která budova potřebuje ústřední vytápění, která ne. Jo, vidíte to i tady, že některé ty domy nad sebou tu teplotu mají, některé ty domy nad sebou tu teplotu nemají.
Takže tohle je určitě také, řekl bych, poměrně zajímavá a dobrá pomůcka, když potom plánujete nějakou další výstavbu. Já musím postavit asi někde v těchto těch místech potom samozřejmě i teplárnu, z které natáhnu potrubí do výměníku. Uvidím, jestli se mi povede už na příští zimu, v zimu 66, rozjet i tady k tuhle tu vesničku a už sem poslat první lidi. Já ze začátku určitě začnu obydlovat právě tyhle ty domy, které nepotřebují to ústřední topení. Na druhou stranu potřebuju topení do školky, do školy, do nemocnice, takže se tomu stejně nevyhnu. Tak, všechno tedy jde jak má, nebo aspoň já jsem s tím zatím spokojen. Zde musím navést nějaké cihly, ocel, štěrk, asfalt na základy. Já přemýšlím, že bych také mohl rozjet opět výrobu cihel, protože cihly mi došly. Já jsem se teď soustředil, zejména na výrobu oceli. Také když se podíváme, tak za tento rok už jsem vyrobil 33 tun oceli, minulý rok 121, takže tam to vycházelo de facto 10 tun na měsíc a aktuálně mám za dva měsíce 33, takže jsem na nějakých 16-17 tunách za měsíc, skoro jednou tolik, jo. Skoro jsem tu výrobu zdvojnásobil. Opravdu přes zimu byl chvilkama i problém s tím, že jsem nestíhal navážet uhlí a železo. Já stále rozvážím, už jsem si sem pořídil druhý valník, takže mám dva valníky, které mi vozí tu ocel. Vidíte, že se také můžu podívat, kam a kde se aktuálně pohybují, takže vidíme, jak jedou. Jeden jede někam z ocelí, to je ten modrý, 706 a 138, ta se vrací do továrny. Také vidíte budovy, které jsou přiřazené, takže já tam mám přiřazený tady tenhle ten dům, ten máme kde, ten máme zde, dále mám přiřazený, tak už se to rozsvítilo, já jsem neměl na to kliknuto, dále mám přiřazený skladiště sypkýho materiálu, zde, potom dopravníky, takže to jsou tady k tyhle ty jednotlivé dopravníky, tak vysoké napětí, takže mám vlastně přiřazený tady jednu větev, tady druhou větev vysokého napětí a školku v Bystřici pod Kopečkem. Tyhle ty budovy mám aktuálně přiřazené, tenhle ten už veze 0,52 půl tuny tady na tuhle tu větev elektrického napětí. Zde mi chybí 0,46 tun. Nějaké strojní součástky samozřejmě také potřebuji, takže ty také bude třeba začít nakupovat, produkovat, budu muset něco vymyslet. Mám zde rozestavěných i několik chodníků, což mě samozřejmě přivádí na myšlenku. Tohle je co? Tak to zruším, to tam nepotřebuju. A semka potřebuju 9 lidí, na ten druhý chodník 18 lidí, tak věřím, že se mi to povede tam co nejdříve navozit a dokončím výstavbu zde této spojnice do školy a této spojnice do obchodu, abych lidi i z těchto z těch bytovek mohl snadno do toho obchodu dostávat. Štěrkovna funguje, si myslím, poměrně dobře, 166 tun, tady máme plno. Já určitě potřebuji dokončit i tenhle ten a tenhle ten dopravník, abych mohl ten štěrk posílat do skladu a hlavně nakládat rychleji. Jo. Vidíte teď, jak tady vzniká určitá taková zácpa, trvá to déle. Samozřejmě, když nakládáte ten štěrk lopatama, tak to trvá déle, než když potom vjedete pod výsypku a jenom to vlastně sypete. Což je i logický a je to tak, dá se říct, i reálný. Tak, takže budeme trošku také budovat. Já hodně potřebuji asfalt. Na většině těch budov mi chybí asfalt. Tam je samozřejmě problém v tom, že já většinu asfaltu teď vozím na silnice. Ať už tady na tu jednu asfaltku, kde mi chybí ještě 45 tun asfaltu. Myslím si, že tam zrovna jede tenhle ten vůz, který veze 3 tuny. A nebo i za chvilku budu vozit tady na ten druhou, na tuhle tu druhou větev, kterou jdu naproti. Zde mi chybí vlastně všechno, tady nemám přiřazenou žádnou stavební firmu. Zase tady asfalt a předpokládám asfalt. Takže většinou mi chybí asfalt ve všech těch fabrikách. Přiřazenýho zde mám.
což nevadí. Tuhle budovu ještě, tady se kouknu, tady mám přiřazené všechny budovy, tuhle tu, tak. Některé nemám přiřazené, ale ty už většinou nepotřebují nic na základy, takže proto v téhle té stavební firmě nejsou. Tady mám jenom jednoho pracovníka, opravdu pracovníků, volných pracovníků, kteří by mohli jezdit na stavbu, nemám tolik. Ale lidé přibývají poměrně rychle, což je dobře. Daří se jim, když ukážeme spokojenost. Doufám, že si neudělám ostudu. 99, 100, 51, to je hotel, to neřeším. 98, tady 93, ale to je nová vesnička. Elektronika, maso, tam já se totiž obávám právě toho, jo, že oni nemohou dojít nakoupit do této prodejny, takže potřebuju dokončit tento chodník. V tu chvíli odsud dojdou do této prodejny, doufám, předpokládám, že by mohli, když tady ještě udělám asi ale chodník v tu chvíli, bych to tady spojil ještě takhle. A teď předpokládám, že by mohli tuhle tu prodejnu už dosáhnout, že už by tam k ní mohli dojít, že už to metrově bude v pohodě a že to zvládnou. Tady máme 0,90 tun oceli, takže 900 kilo. Kolik mám na skladu strojních součástek? Na skladu nemám žádnou strojní součástku, což znamená, že já bych mohl nějaké strojní součástky asi taky zainvestovat, koupit. Pošlu sem, anebo se podívám, jestli třeba nemám, asi mít budu určitě nějaký mod na nějakou malou fabriku na strojní součástky. Jo, kdybych to tu v tom, se v tom orientoval. To jsou zvířecí farmy, to nechci. Tak, textilka, pekárna, lihovár. Cihly. Taky ne. Továrna na mechanické součástky, no, tak já jsem říkal malou. Tu nechci. Rafinérka. Nádraží. Nevím, proč jsou nádražní budovy mezi továrnama. Nevadí. Sklad. Montážna na elektroniku, určitě ne. Nádraží. Strojní součástky, no tak to je taky obrovský kolos, asi nic malého nenajdem, koukám, že asi nebudu mít tady, jo, tu jsem měl, ne, no takže nemám žádnou malou továrnu na strojní součástky, já je budu muset koupit a kam on jel, jo, on totiž odjíždí, jak jsem ho přesunul, tak začíná prodávat oblečení, protože mám kvůli tomu, abych dokázal vlastně, protože ten sklad, já naplním sklad dříve, než vyprázdním tu 138, takže ono tam pak samozřejmě došlo k tomu, že jsem sklad měl plný, oba dva sklady byly plný, 138, která odváží oblečení na hranice, byla také plná, nebo respektive měla ještě látku naloženou a nemohl jsem s tím oblečením nic dělat. Tak jsem k této distribuční kanceláři, k této distribuční kanceláři přiřadil právě to zakázkové kryčovství plus všechny sklady, které mám a dal jsem všechny sklady naplno. No a když už jsou sklady plné, tak zbytek oblečení prodávám. Zároveň jsem vypnul nákup oblečení. Jo, takže ono se to na jednu stranu může zdát, že jsem vlastně na oblečení vydělal třeba řekněme jenom 4 000. Na druhou stranu já jsem hrozně ušetřil, protože to oblečení vlastně v té době už vůbec nenakupuju. No a já jsem ještě chtěl, že k téhle té stavební firmě, k distribuční kanceláři, já vždycky, když nastavuju distribuční kancelář, tak si vypínám hru. Je to z toho důvodu, že jakmile tam něco nastavíte, tak ta hra si to začne načítat.
a může dojít samozřejmě k tomu problému, že vám potom veze něco, co nechcete. No, že to také naklikáte, to auto to rovnou načte, dřív než vy to tady potvrdíte, protože už tím, že tam tu budovu přidáte, tak už tím jste to vlastně potvrdili. Jo, není tu nikde žádné tlačítko jakoby potvrdit změny nebo něco takového. Automaticky se ta změna načte. Proto, jak říkám, já osobně doporučuji nechávat hru stopnutou, když nastavujete distribuční kancelář. V klidu si to všechno nastavit, nastavit si procenta, nastavit si, co chcete kde naložit, co chcete kde vyložit a potom zase hru jednoduše mezerníkem pustit. V tu chvíli vám nebude docházet k situacím, která mě osobně se několikrát třeba stala. A to je situace, kdy opravdu vám to vozidlo najednou odjede a už ho vlastně nezastavíte, museli byste ho jakoby vyresetovat, dejme tomu. A automaticky odjede někam něco odvést, něco někde naložit, co vy ani nechcete. Taková klasika je, že chcete na hranicích nakupovat jenom jednu komoditu, přiřadíte hranice a to auto odjede na hranici dřív, než vy tu komoditu zaškrtnete a nakoupí vám, já nevím, elektroniku, oblečení a prostě najednou se divíte, že jste přišli o x tisíc. Jak to, že jste přišli o x tisíc, si řeknete, no a ve výsledku zjistíte, že to přesně bylo kvůli tomuto. Super, tak jo, takže budeme pokračovat. Tady stojí tahle 138, ten by měl navážet materiál do ocelárny. Měl by tam navážet, můžeme dát ještě třeba na 90%, měl by tam navážet uhlí a železo. Aktuálně to tedy asi stíhají ti dva, co jezdí. Už jede další. Když se koukneme na silnice, tak tam to všechno vypadá poměrně dobře. Žádná asfaltka, která by někde čekala, protože mi tu stojí válec, tak žádná asfaltka, která by někde čekala na doválcování, nebo na doválcování, no nevím, jestli jako doválcování je úplně správný pojem, na válcování, na dokončení, na nějakou tu povrchovou úpravu, tak nikde takovou nemám. Tohle to bude chvilku trvat, než tady postavím ty potraviny, to opravdu chvilku zabere. Tak, přemýšlím, jestli by teoreticky nemohl ten buldozer jet pomoc s tím chodníkem, protože vím, že občas jako na chodníky jezdil, jo, koukám, že to jde, takže super, takže tady urychlím tuhle tu stavbu toho chodníku. To je dobrá zpráva. Tady mám stále jenom jakoby hliněné cesty u téhle té stavební oblasti. Asi to nebudu předělávat. Ono stejně ve výsledku, já tady dostavím pár posledních budov a už je mi tu skoro stavební firma k ničemu, protože potom už mi samozřejmě vyjde výhodněji postavit novou stavební oblast zde u toho, na tom pobřeží, než abych potom posílal vozidla tady z té první stavební sem na pobřeží, jo, toho oceánu. To by se mi asi nevyplatilo ani ekonomicky, ani časově. Jo, protože přicházíte v tu chvíli samozřejmě o poměrně velké množství financí za palivo, přicházíte i samozřejmě o určitou nějakou časovou, takový časový prostor, protože to stojí a opravdu žere to hodně času v tu chvíli, takže není to úplně ideální varianta. Když se kouknu, jak jsem na tom s tou ocelí, kolik jí kam je třeba ještě navést, jsem už aktuálně žádnou, takže tam já to mám přiřazený, protože pak tady ještě 2,5 tuny. Tady 0,82 a bude postavený sklad. Nebo můžu začít stavět sklad, 0,46. Já se dívám jenom z toho důvodu, abych tady už je 15, tam je všechno, 2,8. Dívám se z toho důvodu, abych najednou nezjistil, že tu ocel jakoby nikam nevozím. Jo, a vidíte, že už opravdu těch budov, kam je třeba navést ještě ocel, je velice málo, takže já můžu začít přiřazovat další domy. Tady už ocel je, tady ocel je, tady ocel také mám, zde není ocel, takže přiřadíme. Ocel, paráda. Zde není ocel, takže přiřadíme další 2 tuny. Zde také není ocel. Takže tahle stav je hotová. Tady je třeba štěrk, tady není ocel.
Jo, já vzhledem k tomu, že opravdu už třeba ty dopravníky čekají na nějaké ty elektronické součástky, tak já přiřadím takhle tu ocel nebo tu stavební firmu, která vozí ocel, ke všem těm budovám, které ocel vyžadují. Tak, a tady je to jak? Tady není ocel, tady není ocel. Nebo ke všem, no, tak ještě takhle tyhle ty dvě. Jakmile tohle to zase navozím, tady hospoda, tam také ještě do hospody můžu navést 2,3 tuny. Tak a furt přemýšlím, jestli tady není koupé zbytečný semka navážet pár lidiček ve chvíli, kdy stejně tam nemůže žádný jeřáb. Jestli pro mě nebude lepší ten obchod nechat a jakmile tady postaví nebo nastěhují lidi, poslat tam všech třeba 50 lidí tady z těch dvou bytovek postavit na tu stavbu, mám to za týden dokončený. Naváží materiál. A dokud tenhle ten obchod bude zavřený, tak mohou samozřejmě autobusem přejíždět sem a chodit do této kanty nebo do tohoto obchodu. Jo, takže opravdu myslím si, že je asi zbytečný a já to tak udělám. Já tady tu stavbu ukončím, přestanu tam posílat lidi. Pro mě bude možná rychlejší postavit ten sklad, abych aspoň do toho skladu už mohl potom případně začít navážet třeba potraviny, mohl tam začít navážet oblečení, abych to měl připravený a nebudu zbytečně ztrácet. Tak, tyhle ty jedou kam? Jo, to je přesně to skladiště a nebudu potom zbytečně ztrácet, řekněme, čas tím, že budu čekat, až někde něco, jo, až prostě teď postavím tu kantýnu a potom nebudu mít domy, takže tady začnu stavět i tohle skladiště, protože v tu chvíli já se už můžu pak začít navážet uhlí, tohle ta větev, horní větev je na uhlí, protože to jde i do cihelny, spodní větev potom bude na železo. Semka budu navážet uhlí železo, rovnou z hranic a vyrábět ocel. Víceméně tenhle, tuhle tu větev já tady nechám už na furt, budu navážet uhlí železo, asi ho furt budu kupovat, kousek tady, nevím, jak bych sem třeba dostával železnici, vyrábět ocel, ocel můžu prodávat a mám do budoucna zajištěnou takovou, řekněme, rentu skoro až. Tak, jo. Takže jo, takže tohle to vypadá dobře, doufám, že se tady nezvedne hladina. Nerad bych přišel o své, tady o své ropné vrty. Samozřejmě, až dokončím tuto asfaltku, tam chybí ještě nějakých 13 tun, tak nebudu pokračovat potom v tom, abych hned vozil asfalt na tuhle tu část, i když tady chybí stále ještě 130 tun štěrku. Ale začnu navážet vlastně asfalt a využiju k tomu i tuhle tu stavební firmu, která vlastně má v hlavním popisu práce silnice, tak ji využiju na to, abych začal navážet asfalt právě na ty základy, abych mohl udělat nějakou tu izolaci. No a potom můžu začít hnát hrubou stavbu nahoru, takže to určitě bude chtít i případně nějaké cihly. A uvidíme, jak to celé poletí, jak se to celé začne hýbat. Když se koukneme ještě na ekonomiku, tak co chci, tohle chci. Vidíme, že docela hotel se chytil. Posledního, to je, teď něco tam mám. Poslední, vidíte, minulý měsíc 700, tento měsíc 3000, takže hotel se trošku začal chytat. To je paráda, já tam začal posílat také nějaké víc pracovníků do hotelu. Takže hotel se začíná chytat. 8000, vidíte zase oblečení, jídlo, alkohol. Takže oblečení de facto parádní. Dáme tento rok, tak oblečení, vidíte, jsou tam takový výkyvy. Teď je to konstantní, protože aktuálně odvážím oblečení, tady vozím vlastně po těch půl tunách. Jo, takže naloží půl tuny oblečení, odváží půl tuny, taková ta velká špička, co tam je, tak to je, když to vezla ta 138. Takže dalších 1079 rublů za oblečení. Paráda. Tak, dáme nějakou výrobu. Jinak na téhle té hře, já už jsem to několikrát říkal,
mě hodně baví ty statistiky a trošku mě mrzí, že ty grafy, že nelze jakoby po tom grafu cestovat, jo, nelze, protože jakmile opustím ten řádek, tak už si tam nemůžu si přečíst konkrétní hodnotu třeba, jo, a hlavně mi třeba trošku, že tam není popis osy X, té vodorovné osy, na které třeba nevidím, jestli je to jako měsíční, nebo když tady mám tento rok, jo, tak jestli je to jako, jaký je tam ten časový údaj, když to také řeknu. No a tenhle ten rok, celková produkce, vidíte ocel 43, oblečení 5, alkohol 23, tady tyhle stavební materiály úplně nemají nějaké opodstatnění. Další věc, která mě by se třeba hodně osobně líbila, kdyby se tu objevovala v těch statistikách, také člověk přepíná, jo, může si to pamatovat, ale kdyby se třeba tady zatím v závorce objevil jakoby vždycky ten rok předchozí, takže minulý rok, který už byl vlastně celý, že jo, tento rok celý není, takže i u tohoto tento rok, kdyby se tady v závorce objevilo, kolik jsem měl minulý rok. Když dám minulý rok, tak kdyby se v závorce objevilo, kolik bylo vlastně předminulý rok. Samozřejmě, já si to tady můžu jakoby vyhledávat, že jo? Ale ve chvíli, kdy už pak máte více stránek, máte více těch komodit, tak třeba si to opisovat nebo něco takového, jde to. Neříkám, že to nejde. Jenom říkám, co mě osobně by se třeba v těch statistikách líbilo, kdyby tam bylo přesně tohle srovnání, aby člověk viděl, aha, 44 na konci března, jo, a nemusel to furt přepínat. Další věc je ta, že samozřejmě, i když to přepínáte, tak ne vždycky je to ve stejném pořadí. Jo. Není to úplně komfortní, jako je to věc, která je úplně jednoduše řešitelná, ale i přesto. Spotřeba zdrojů, určitě průmysl, můžeme se kouknout minulý rok, tisíc tun plodin, tisíc tun obilí jsem spotřeboval. Víte, jsem nakoupil nebo spotřeboval 835 až 609 tun železa a uhlí, takže minulý rok jsem za nákup železa a uhlí, když si to spočítáme, tak jsem za nákup těchhle z těch dvou komodit dal celkem nějakých 15 649 plus 29 441, to je 45 000, takže za minulý rok jsem za nákup uhlí a železa dal 45 000. Uhlí a železo kupuju čistě jenom do ocelárny, protože topím dřevem. Jo, tady topím vlastně v teplárna jde na dřevo. No a když se koukneme na produkci minulý rok, tak ocel jsem vyprodukoval za 73 000. Což znamená, že jsem krapánek ušetřil, nebo respektive 73 000 by byla vlastně ta prodejní hodnota, ale mám 121 tun. Když se koukneme, za kolik bych 121 tun nakoupil, ocel 121 tun, takže 121 krát 791, 95 000, takže nějakých 50 000 jsem vlastně ušetřil v tom, když nakupuju uhlí a železo a vyrábím z toho ocel, což si myslím, že je docela znatelný rozdíl, hlavně při mém stavu nebo stavu mého konta, které, jak vidíte, poměrně rychle klesá, což není úplně příjemná zpráva, ale při nejhorším začnu prodávat chvilku ocel. Já věřím, že také brzo tady dokončím ty ropné vrty. Potřebuji potom dokončit ještě i rafinérku, protože, jak už jsem říkal, nebudu v téhle sérii prodávat surové vlastně materiály, to znamená, nevím, dřevo, různé rudy, ropu, všechno nejdřív musím zpracovat, jo, plodiny třeba. Takže všechny tyhle ty věci, které získávám z nějakých dolů, lomů, nějakých výruben, polí, tak nejdřív musím zpracovat a potom, až je budu prodávat. Takový jsem si dal pravidlo, není to samozřejmě pravidlo, které by bylo v té hře nějak jako daný, je to čistě jenom moje soukromé pravidlo, které jsem si dal a které chci dodržet, takže uvidíme, jak to půjde. Tady vidíme další půl tuny oblečení, takže opravdu oblečení vyvážím ve velkém. U toho koukám, že rovnou nakupuje strojní součástky. Takže už máme 1,94 tun strojních součástek. Což se hodí. Tady třeba můžeme skoro dokončit tento dopravník. Tady další 1,5 tuny, tady dokonce 2,5 tuny strojních součástek. Takže těch strojních součástek já tady ještě potřebuji krapánek víc.
ale to vůbec nevadí, věřím, že se to trošku rozpohybe. Jinak, protože vyjíždí válec, tak mám dokončený tenhle ten úsek a já, jak už jsem říkal před chvilkou, vezmu tuto stavební firmu a přiřadím k ní zde stojící ropné vrty, abych tam navezl asfalt plus rafinérku. To jsou budovy, ne rafinérku, tu jsem přiřadil zbytečně. Tam potřebuju cihly a ocel, ale tady autobusovou zastávku jsem chtěl. Jsem se překlik. Tak. Jo, je to, řekněme, taková výpomoc, kdy opravdu volné Tatrovky ze stavební firmy začnou navážet asfalt na základy, protože tady mi ještě chybí dodělat poměrně velký kus, než budu mít hotový štěrkový základ, než budu mít vlastně nějaký ten podklad a ten násep a můžu začít pokládat tu svrchní asfaltovou vrstvu. Z toho důvodu mi přijde zbytečné, aby mi Tatrovky stály, asfaltovna stála a výstavba dalších budov taky stála. Jo, přijde mi to zbytečné. Zde vidíme, že tedy stavím to skladiště, což je taky super. Tam chybí 170 tun oceli. Zde mám dokončený sklad. Dáme jídlo navíc, oblečení trošku stahneme třeba na 5 tun, elektroniku stahneme ještě třeba také na 2 tuny, takhle bych to mohl nechat asi. A takže jídlo, oblečení, elektroniku. A pomalinku to sem potom začnu navážet, abych měl sklad připravený. Elektroniku budu muset koupit, protože tu nevyrábím a asi ani vyrábět nebudu chvilku. Tak, tenhle se jde naložit strojní součástky zase. Krejčovna jede parádně. Tady 1,1 tuna látek, takže jakmile se ta 1,1 tuna látek vejde do toho interního skladu, v tu chvíli já můžu naložit vyrobené oblečení, odjíždím na hranice, prodám vyrobené oblečení, nakoupím zase 8,4 tun látky, vrací se zpátky, tady to zase zapíchne přímo u toho krejčovství a čeká, než z něj vyndají a vyberou všechny ty látky. Když se tady koukneme 30, takže ještě stále máme nějaké volné ubytovací kapacity, tady k tohle to si myslím, že je všechno plné. Jo, tady bytovky jsou všechny plné. I tady by teoreticky možná bylo možné postavit ještě jednu ubytovnu, abych zvýšil množství lidí, kteří chodí právě do té ocelárny, protože moc lidí mi tam úplně nechodí. Takže tam by se taky hodilo třeba zvýšit tenhle ten počet tím, že bych postavil ještě jednu ubytovnu. Možná, že se na to můžu kouknout. 24, kouknu, jestli tam nemám nějakou ubytovnu, do které se vejde více lidí. Tak, obytné domy. Ubytovny. Kde vás máme, holky jedny ušetý? Tak, ne. Kde jsou? Chtělo by to něco, co nepotřebuje. Ne, vytápění. Cihlový domy ne. Tady k paneláky malý ne. Tak, a jo, kdybych nebyl slepota. Kde jsou? Já je nevidím. Tady. Tak já tam mám tyhle ty 24. Tak tam asi postavím ještě také jednu tuhle tu 80. Říkám 80, protože do této budovy se vejde 84 pracovníků. Takže já ji sem také postavím. Myslím si, že nebude vadit ničemu, že tam všechno bude. Koukám, že bych tady také mohl vylepšit ten chodník, což bude tedy další úkol. Já se kouknu, jestli mě to dovolí. Nedovolí mi to tady, mrcha jedna ušatá. Já myslel natáhnout jako chodník ještě bokem, abych tenhle ten mohl upravit. Protože přemýšlím, jak to tedy, jak to udělat, jak ho upravit. Každopádně tady chodník, který budu stavět tady, tak už bude rovnou štěrkový. A další štěrkový chodník. Já když bych to tady dakanc, když tohle to udělám, tak oni nebudou chodit po té stavbě, že jo? Oni po stavbě prostě nepůjdou. Nevadí. Já tam zatím pošlu tuhle tu stavební firmu na chodníky. Jo, oni si automaticky připevňují chodníky v dosahu třeba ty 2 kilometry, takže to je v pohodě.
No a jak to tady vyřešit? Já si to stopnu a zkusím to tu nějak ošéfovat. Tady klidičky trošku promažu. Takhle. Takhle, takhle, takhle. Tak. Já se musím určitě dostat na druhou stranu kvůli školce, jo? To je základ. Takže moje myšlenka, kterou mám, je dělat tohle. Super. Tady. Udělat tohle. Jo, to půjde. A zde. Zde tohle, tak a tady zatím takhle, takže v tuhle tu chvíli by mělo všechno zůstat tak, jak bylo. Dodělám tenhle ten úsek, jakmile udělám tenhle ten úsek, tak pak udělám to samé zde. Tam by to možná taky už mohlo jít, ne, natáhnout, nepovede se mi to tam natáhnout? Povede, super, takže dodělám tyhle ty dva úseky a potom následně začnu připojovat vlastně další části. Tady by měli tudy projít, přes vlastně to rozdělení stavby by měli projít, doufám, že projdou. Takže to můžeme pustit. Koukneme na to, jestli tam projdou. Jo, paráda, projdou. Takže všichni by se měli hýbat tak, jak doteďka. Měli by dojít tam, kam došli doteďka. Tady ještě můžu případně propojit tohle, aby to měli blíže do té ocelárny. Super, takže tady já rozšířím tuhle tu ubytovací kapacitu pro moje zaměstnance, pro moje pracovníky, kteří jedou a v ocelárně to tam ve velkým bouchají. 9 nezaměstnaných lidí, není to nějak extra velké číslo, ale určitě je to číslo, které už stojí za to podívat se, proč. Proč mám 9 nezaměstnaných lidí? Proč se mi začíná dělat fronta na pracáku? Školka, přitom mají školku hned přes silnici, tam je volné místo, takže to byla zrovna nějaká anomálie. No a někoho, kdo je vlastně úplně nezaměstnaný, nikde nemáme, to bychom mít neměli. Takže jediný problém dělá školka. Vidíte průměrný nebo odhadovaná délka života 87 let, takže v horní lhotě bych chtěl žít. Tam to vypadá krásně, nebo aspoň lidem se tam daří. Hold, výpady jsou výpady. A lihovar tady, že jo, tak tam samozřejmě tady se musí žít dobře. Já nemám plodiny, já úplně nestíhám zásobovat plodinami. Takže já tady samozřejmě ještě dám, aby i tenhle ten nakupoval na hranicích plodiny. Aby zbytečně nestál, raději jezdil nakupovat plodiny, protože tady mám 11 lidí v lihovaru a nemám z čeho vařit alkohol. Ve chvíli, kdy začnu zase ve větším vařit alkohol, tak samozřejmě v tu chvíli zase začnu více vydělávat. Jo. Minulý měsíc jsem tedy skončil v bilanci minus 7 tisíc, 20 tisíc. Za co jsem utratil 20 tisíc? 4 tisíce za uhlí, 2 tisíce za železo. Jo, samozřejmě to roste, roste tady to množství. Když se koukneme, jaký je tam vývoj ceny třeba za uhlí. Pořád to zůstává plus minus stejný. Železo a tak jasně, tak apríl, no, zůstává to stejný, tak musíme dát volnou, tak uhlí, jo, vidíte, že uhlí poměrně poslední dobou výrazně vzrostlo, ona samozřejmě roste i cena ocele, roste i cena oblečení, to znamená, že já to oblečení i lépe prodávám a ještě tam máme někde železo taky roste. Je zajímavý, že tady třeba u uhelný rudy naskočí jenom... Je zajímavý, že tady naskočí jenom rubly. Tady všude. Nenaskakuje... Jo, je to oddělený. Ale... Jo, aha, já už vím. Jo, ne, takže to byla chyba mezi židlí a klávesnicí. Já musím najít na první dva sloupečky a naskočí rubly. Tady třeba vidíte nafta, jaký tam byly výkyvy, jo, na tom globálním trhu a proto se také měnila ta cena. No a nebo když najedu tady, tak potom za dolary a když najedu na ten název, naskočí tam vlastně, naskočí tam všechny ty čtyři možnosti. Tady potřebuji 170 tun oceli, to i kdyby měli přece tady dojít semka, vzít nosník na rameno a odnosit ho tam.
To je škoda. Tohle je škoda. Tohle je škoda a já to vyřeším tak, že tady přestanu posílat lidi. Začnu posílat lidi i na tuhle tu stavbu. Toho dopravníku. Tak. Tady nemám přiřazenou žádnou, koukám, stavební kancelář. Takže tam bych dlouho asi stavěl. Super, tady už nasypali a já tam vlastně na ty chodníky, já tam ještě pošlu na ty chodníky rovnou i tady ten buldozer. A protože ten tu teď stojí zbytečně, ať mám tady ty úseky těch chodníků postavené rychleji. A můžu začít stavět zde tu ubytovnu, protože tady začíná pomalinko, ale jistě docházet místo. A já když tam rovnou přesunu prostě z každého baráku třeba 5 pracovníků, budu mít zase více oceli. Rád bych už tou dobou měl dokončený skladiště, protože jestli jsem vlastně na stěhu 80 lidí, de facto zdvojnásobím, protože teď jich tam mám nějakých 96, na stěhu jich tam 84, takže skoro zdvojnásobím počet pracovníků v této oblasti. Já v tu chvíli budu muset samozřejmě zvýšit kapacitu autobusů, který tady jezdí. Nevím, jestli sem třeba už nedám i nějaký obchod, mám tu hasiče, mám tu doktory, všechno ostatní samozřejmě jezdí semka do Horní Lhoty, jezdí mi zde tyhle ty dodávky, plus občas jednou za Uherák, tam jede tady k SM11, 82 pracovníků nebo 82 lidí kapacita, takže samozřejmě se nabízí potom možnost využít a dát i více těchhle z těch jakoby větších autobusů, ty dodávky si někam schovat, poslat je třeba do nějaké stavební firmy, kde to stačí. Asi to tak udělám, ale až ve chvíli, kdy tam opravdu ty lidi nastěhuju, protože do té doby nemá úplně pro mě cenu investovat nějaké velké peníze do vybavení, do vozidel, protože by to pro mě nemělo úplnou jakoby návratnost. Tady máme všude už navezený ten asfalt, což je úplně parádní. A já bych mohl tam poslat nějaký bagr. Jeden bagr čeká tady, tak to já zruším. A teď někam jedou a nevím kam. Na vysoké napětí, super, to potřebuji taky, protože potřebuji samozřejmě semka dostat elektřinu do této oblasti, tady jsem stále bez elektřiny. Kolik už jsem splatil z úvěru, jsem splatil 11 000, takže jakoby jsem v mínusu, když to taky řeknu. Jo, protože když bych přičet 112 nebo 114 plus 11, teď jsem docela vydělal. Mě zajímalo, co tam teď přivezli. Jo, 138, takže přivez oblečení, že jo? No, 2 tuny oblečení za 5 000, paráda. Ale on hned zase nakoupí prostě, jo, nakoupil látky za 5 000, takže ono vlastně to je 0 k 0, že jo, ve výsledku. To, co jsem nakoupil, tak to jsem, nebo co jsem vydělal, tak za to jsem nakoupil. Ale ono to samozřejmě mate, jo, protože on teď nakoupí 8 tun, ale já když všech 8, celých těch 8 tun vyrobím oblečení, tak získám vlastně 10 tun, jakoby, ne, 2 tuny, za které jsem tady prodal, jo, ale získám 4 tuny, takže získám nějakých 10,5 tisíce, takže víceméně jakoby jsem v plusu. Jenom, jak už jsem říkal, aktuálně tam dochází k tomu, že v tuhle tu chvíli jsem ve fázi, kdy ten prodej, jo, stále tam prostě ten prodej převažuje ten nebo ten nákup převažuje tu prodanou hodnotu v tu danou chvíli. Když to vezmeme třeba za celou dobu, tak za celou dobu jsem za oblečení vydělal 14 tisíc a za látky jsem dal 20 tisíc. Jo, ale samozřejmě s tím, že jsem naplnil sklady, že musíme brát v potaz, že prostě mám všechny sklady plné oblečení a nikde nehrozí, že mi prostě oblečení dojde a stále ho občas naváží i do těch skladů. To je opravdu poměrně důležité a tohle je třeba brát jakoby v potaz. Já tady přepošlu tohle vozidlo, abych mohl začít rozvážet tady ty strojní součástky právě na ty stavby těch dopravníků a dalších různých budov. Bystřice pod kopečkem Hospoda 2,5 a 2,3 tam chybí. Vidíte, že 2 metráky 200 kg oceli si tady řidič 138 dá černou jízdu, někam si to schová. A mu to pak spočítám, až přijde
soudu, tak mu to tam naučujeme, protože na stavbu má napsáno 2,3 a veze 2,5. A vyroste někde nějaká vilka ředitelská, už to vidím, už to vidím. Tak, tady chybí strojní součástky, takže já vyřadím lidi, abych tam zase zbytečně nenechával lidi čekat. Mám navezený materiál sem, takže tam přiřadím ten sklad, přiřadím tenhle ten dopravní, kde zase samozřejmě něco málo postaví a pak zjistí, že chybí strojní součástky, ale aspoň už začínám budovat, aspoň už se to začíná hýbat. Ještě potřebuju i tuhle tu. Tak, tuhle tu část toho dopravníku přiřadit. A tady se kouknu, kam jede, kde ho máme. Frajera, tady. Tak, strojní součástky na někam, kam. Jo, sem. No, ale tak to nevadí, samozřejmě já ty strojní součástky potřebuji všude, tak jako tak je zrovna veze tady na ty dopravníkové motory. Ty bych taky potom mohl teoreticky začít dokončovat. Ale nejdřív, jak říkám, chci dokončit uhelnou větev, abych obnovil, abych prostě mohl začít vyrábět cihly a ocel a všechny tři ty, nebo respektive jedna tatrovka bude vozit uhlí, protože to bude kousek, a dvě budou navážet potom to železo. Jo, zrychlí se mi ta výroba, aspoň teda doufám a předpokládám, že to tak bude. Zde je třeba důležité navozit nějaké materiály na základy, abych mohl začít stavět tu ubytovnu. 36, když se koukneme, 3 dospělí, kteří nemají kde bydlet, takže koukneme, kde je máme, 21+, všichni 3 jsou tady. Tak, a jak to uděláme? Já nechci přesunout všech 10, jo, to je první věc. Takže já vezmu těchhle z těch pět přesunu sem, odsud vezmu 10 a přesunu je sem, v tu chvíli se mi tam přesune jenom 5. Tak, super. Takže občas, jako když stěhujete lidi, tak je to takový trošku matematický úkol až spočítat to tak, aby opravdu jste ty lidi přesunuli nějak, jako abyste si nevystěhovali půlku baráku, a zase jsem si nenaplnil úplně celý tenhle ten, jo, protože 41, no, blíží se situace, blíží se chvíle, kdy budu na nějakém ubytovacím stropu té staré vesničky. Já tady dokončím tohle, co mám rozestavěno. No a potom už budu muset všechny síly vrhnout na novou vesnici a hlavně potom i tady na ty ropné vrty. Tam je třeba navést jeřáb, respektive jeřáb, spíš bagr. Tak. Kde ho máme, bagr? Kde je? Kam jel? Tak, tady. A co dělá? Jo, staví základy tady u skladu, u rafinérky. Každopádně, ode mě je to pro dnešek všechno, já se teď zase trošku pohnu v čase, no a přihlásím se s dalším pokračováním, věřím, že tou dobou už tady bude postavená ubytovna, uvidím, kolik toho budu mít postaveného tady z toho řetězce dopravníků, no a určitě budu hodně směřovat veškerou energii a pracovní sílu do této oblasti, abych mohl konečně začít těžit ropu a začal jsem ji následně i zpracovávat zde v rafinérce a něco málo z toho i potom vydělal a získal, abych mohl začít prodávat naftu. A ono nejde jenom o to začít prodávat naftu, ono, když se podíváme na volný a dáme nákup, tak ono 160 tisíc i de facto už jsem utratil za palivo, takže to já taky ušetřím, jo, takže je to samozřejmě, je to potom hodně, hodně svázané. Nemůže v tom člověk vidět jenom ten čistý zisk, který má z toho prodeje, ale i tu ušetřenou hodnotu, jako je to třeba na tom oblečení, jo, kde opravdu od té doby, tak super, dojdou, od té doby, co mám tady tu krejčovnu, tak já oblečení nenakupuju, ve skladu mám pořád oblečení dostatek a jak říkám, no, člověk vlastně vydělává. Víceméně doufám, že to teda tak je, že jsem tento rok oblečení vlastně vůbec nenakoupil. Vidíte elektroniku, jo, ale oblečení vůbec, a stejně mám všechny sklady plné. Takže jo, takže mějte se pěkně, no a u dalšího pokračování ze hry Soviet Republic se budu těšit na slyšenou. Tak ahoj.